Elektronická fakturace umožňuje import všech položek daňového dokladu přímo do účetního systému. Šetří tím čas a snižuje chybovost při ručním přepisování faktur. Aby byla elektronická fakturace ještě pohodlnější, vznikl formát ISDOC. ISDOC sjednocuje různé formáty elektronických dokladů na jeden jediný a umožňuje tak bezproblémovou datovou výměnu faktur mezi dodavatelem a odběratelem. Program Pohoda formát ISDOC podporuje už delší dobu. Patří dokonce mezi první systémy, které se začaly elektronickou fakturací zabývat. Díky tomu je možné posílat z Pohody elektronické faktury napříč různými ekonomickými systémy a také samozřejmě přijímat. Naše pozvání přijal Matěj Nešleha, daňový poradce, člen prezídia na Komoře daňových poradců České republiky a jednatel poradenské společnosti Koda Pihlava. Vítám tě tady u nás. Míšo, já děkuji za pozvání a také tě zdravím. Proč jste začali ve vaší daňové kanceláři používat ISDOC a jak dlouho už ho používáte? Já myslím, že to už dneska bude skoro 10 let, kdy mi přišel fakturační e-mail od Stormwareu za předplatné Pohody na další rok a v příloze byly dva soubory. Jedno bylo PDF-ko a druhý byl jakýsi ISDOC. A já si říkám, tyjo, co je ten ISDOC, proč mi to posílají, tak jsem zabrouzdal na internetu, co to vlastně je ten ISDOC a tehdy jsem ho vlastně začal já používat a pak jsme ho postupně, tak říkajíc, jako začali používat všichni u nás v kanceláři, no ale dneska už to bude skoro 10 let. To už je přirozená součást vaší práce. Dneska v podstatě ano. Jaké jsou podle tebe největší výhody toho ISDOCu? No, řekl bych, že jsou dvě hlavní výhody. První výhoda je odstranění chybovosti a pak je to úspora času. Krátce vysvětlím, pokud dneska účetní dostane papírovou fakturu, tak z té faktury musí do účetního softwaru předat několik informací a tak říkajíc přeťukat. Ať už je to číslo daňového dokladu, různý datumy, že jo, datum vystavení, zápisu, datumu skutečně danitelného plnění splatnosti a nějaké další údaje. A vlastně každý údaj, který ta účetní přepisuje, tak je vlastně možnost k tomu udělat nějakou chybu, protože všichni účetní mi dají za pravdu, že překliknout se je strašně jednoduchý. A třeba i v návaznosti na kontrolní hlášení, který dneska musíme podávat, tak my víme, že tohle musí být vlastně bezvadně přepsané. No a pokud to budu importovat z toho ISDOCu, tak vlastně odstraním tu možnost tam udělat nějakou chybu. A pak samozřejmě ta úspora toho času. Ne každý ví, že ISDOC může být i elektronicky podepsaný. Zajímalo by mě, jestli toto doporučuješ a proč. Předně teda souhlasím s tím, že ne každý to ví, protože zatím se moc nesetkávám s tím, že by to lidi používali současně ISDOC a elektronický podpis. Nicméně, pokud se nepletu, tak elektronický podpis je vlastně postaven na roveň vlastnoručního podpisu. A pokud tedy já dostanu nějaký soubor ISDOC a je tam úředně ověřený podpis v úzovkách, což je ten elektronický podpis, tak já mám vlastně jistotu, že ta protistrana to nějakým způsobem podepsala a ví o tom. A já si myslím, že pro nějakou průkaznost je to velmi důležité a myslím, že to třeba ocení auditoři, kteří vlastně zkoumají, že to naše účetnictví je průkazné a tak dále. A pokud tam budeme mít ty elektronické podpisy, no tak to samozřejmě přidává na té průkaznosti těch našich účetních záznamů jako takových. Setkal ses někdy s formátem ISDOC v podobě přílohy PDF souboru? Ano, setkal jsem se a zase, pokud se nepletu, tak je to několik let zpátky možná, co jsem dostal první PDF-ko a v tom přívoze byl ten ISDOC a zase mě to vlastně zajímalo, co to je, protože jsem to do té doby neznal. Myslím, že tohle se rozšiřuje, mimo jiné i z toho důvodu, že v podstatě dneska máme že dvě varianty, když to tak řeknu z toho mého účetního a daňového pohledu. První varianta je, že dostanu e-mail a tam jsou dvě přílohy a to jedno je PDF a pak je samostatně ISDOC. No a ta v uvozovkách novinka je to, že dostanu PDF a součástí toho PDF je ten ISDOC, takže dostávám jenom jeden soubor a v podstatě tohle jsem opět schopný importovat například do naší pohody, kterou používáme. Takže setkáváme se s tím si myslím, že častěji a častěji a doufám, že si na to všichni zvyknou a budou to používat. Doporučil bys používat ISDOC těm, kteří ho zatím neobjevili? Já si myslím, že jednoznačně ano. Ty důvody jsou v podstatě ty dva, o kterých jsme tady mluvili na začátku. To znamená, že tím importem, ať už teda do pohody nebo do nějakého jiného softwaru, tak odstraníme tu možnost, že se někde překlikneme, něco špatně opíšeme a tak dále. A co mě třeba napadá, je, že pohoda, nebo teda faktura, není to jenom o tom, že opíšu ty takové ty identifikační údaje a tak dále, ale další výhodou je i to, že vlastně v tom ISDOCu já můžu třeba, pokud mluvím o pohodě, importovat zásoby, takže pokud mám fakturu, kde je 100 položek, tak to nemusím dělat ručně,
a můžu to vlastně importovat přes ten ISDOC a Pohoda dneska vlastně mi naimportuje třeba i ty zásoby. Jo. Takže tady pak teprve dostává jako obrovský rozměr skutečnost, že mi to ušetří čas, protože to za mě vlastně přepíše nejen ty důležité údaje, ale i to třeba importuje mi ty zásoby na ten sklad a mám za sebou práci míň a můžu se věnovat dalším věcem. Takže doporučuji určitě ano. Děkuji za rozhovor a ať se ti daří. Já děkuji za pozvání a hezký zbytek dne.